Zdravím všechny u dnešního videa. No a jak po dlouhé době jsem sliboval a hodně žádostí jsem o to měl, tak dneska tady máme Studio Tour 2023. Ano, hodně lidí si o to žádalo, tak konečně to tady máme. A můžu vám říct, že můj setup lomeno studio se extrémně změnil od poslední doby. Samozřejmě tady někde vlevo nebo vpravo nahoře máte minulý díl, který jsem právě točil, což byl minulý rok, no předminulý, teďka jsem si spíš minulej. Tak vám můžu říct, že to bylo jako pomalu katastrofa. Teďka mám už jakože slušnej, dobrý, pořádný setup namakaný. Takže jo, budu moc rád za každé like a odběr se zvonečkem, moc mě to podpoří, budu moc za to moc rád. A já vám rovnou můžu ukázat můj celý setup. Let's go! Takže jo, když vyjdeme zase do mého pokoje, tak zde může vidět můj setup. A myslím si, že každého hnedka tady zajímá můj větrák. Samozřejmě víme, že za chvilku bude léto, tak větráček je ta nejdůležitější věc, která zachraňuje před vetrem. A myslím, že to je asi ta nejhlavnější věc. A to si myslím, že pro tohle video úplně všechno. Samozřejmě nedělám si srandu a můžeme jít rovnou na náš setup. Takže jo, můžete si rovnou prohlídnout, jak můj setup vypadá. Mám tady teda borčus jak blázen, klidně tady ty vylejší věci vám taky ukážu. Světilka tak, ze židle, PC a všechno možný. Myslím si, že setup vypadá dobře, až na to, že tady mám bordel. No ale rovnou bych asi začal židlí. Takže jo, židli mám takovouhle, je to od Connect IT, bohužel to není nějaká extrémně jakože mega značka, ale myslím, že ta židle je dobrá, ale mám ji dlouho a myslím si, že brzy už budu mít jenom kvůli tomu, protože mám hrozně dodrbanou. Mám ji několik let, sedačka úplně takový jako hnusný, práší z toho, mám tady dodrbaný a celkově taková už jako starší. A jíte tady toto, je to asi dodrbaný, vidíte, se úplně odlupuje, ale jako technicky ještě funguje, ale asi už brzy bude vyřazena. Dále vás asi bude zajímat, jaký to mám stůl, protože má RGBčko, což je jako třeba sick totálně, ale nějak jsem buglo. To je bazoš, mě to nefunguje. To je svítí nějak fialovou modře. Jo, a už funguje RGB. Tak to, že RGBčko, všude na stranách, to je až tam dozadu. Tak tady tento konkrétně stůl je od Ultradesk. Myslím, že to je docela upgrade od toho, co jsem měl minule, protože minule jsem měl jeden stůl dřevěný a vedle toho na od klavíru jsem měl na stojánku tam kus dřeva, na který jsem měl druhý monitor, co si myslím, jako vypadá dost líp, když mám na jednom velkým. Je to teda Ultradesk, dali mi konkrétně i jakože takto Ultradesk k tomu podložku po celý stůl, že, který mám až úplně všude. A mám to právě teďka takto. Začal bych asi hlavní věcí a to je klávesnice, myš, monitory a pak bych třeba na ty vedlejší věci, sluchátka, mikrofon a pak samozřejmě PC specs a co mám i kolem. Takže když se podíváme, moje klávesnice je hodně známá a taky pořád nejvíce legendární kláveska. Já jsem si zvolil kvůli tomu, protože má Omnipoint switche, se jsou fakt prostě number one za mě switche. Asi jsou to úplně ty, které mají nejlepší odezvu, protože prostě 0,2 milisekundy na zaznamenání kliku. Každopádně toto je teda Apex Pro Steel Series. Máte samozřejmě na obrazovce. Jde se teda koupit, ale je to poměrně drahá klávesnice. Má tady i display, který teďka se můžu vidět. Čau. Dále tu máme myš. Já mám teda myš od Zoe by BenQ, konkrétně model EC20. Teďka jsem ji právě nedávno kupoval kvůli Counter-Strikeu, protože za mě jako na CSko je to bezva myš, ale zároveň i na ostatní hry. A mně se tato myš hrozně líbí kvůli tomu, protože ten design je lehkej, nemá nějaký extra RGBčka a je taková prostě basic a má všechny ty věci, které mě vadily na myši, co mám. Má alright. Samozřejmě, jestli víte, tak já sbírám myši, mám 24 myší dohromady. Tady mám 23 myší, tamhle mám 24. A ano, toto je moje sbírka. Hnedka potom mám moji main podložku od Zoe, taky vidíte stejný logo. A to je konkrétně GSR, to je od té stejné značky a je to přímo na aim. Já jsem právě používal minule od Corsair, takovou pročkovou, která byla na rychlost a teďka to mám krásně takto na aim. A i ty glidery jsou taky tady ta černá edice, což jsou taky na aim, na míření. Jo, a to si myslím, že asi je jako ta úžasná věc, protože mě v poslední době bavily střílečky hrát jakože na aim více, než třeba ve funku, dejme tomu příklad u Fortniteu. Tak když jedu na edity, tak určitě doporučuji asi rychlejší. A když jedeš prostě na aim, tak asi za mě jako Zoe the number one. OK, rovnou bych se přesunul na monitory. Mám takto krásně dva monitory, jsou to oba dva 24,5 palcový, pokud se nepletu. Tento má 75 Hz, tento má 240 Hz. Rozdíl mezi tím je velký, tak to vypadá 240 Hz, je to smooth, tak to 75. Když to zpomalíme, tak tam jde vidět jakože rozdíl. Tady to taky je rychlejší, toto taky pomalejší. Ale v realitě to jde strašně moc vidět na kamerce, moc ne. Jenom si říct, že tady tento monitor se myslím, že už neprodává a tady to úplně to stejný. Acer teda nevím a to Alienware od Dellu taky nevím. Můj hlavní monitor je konkrétně Alienware od Dellu AV2521HF, který ale už byl nahrazen nějakými jinými modely kvůli tomu, jak vyšel třeba 360 Hz monitory. Ale on tady normálně má 240. A druhý monitor je Acer VG240i.
A ještě než mě budete samozřejmě hejtit, že dobrý jsi rozmazlený, ti za starý jako všechno, jako dobrý jsi herdek sakra, jako když to nabral, jako kinter, jako se nezasloužíš. No, sorry, tohle co jsem si koupil sám, ale samozřejmě jsem aj tak něco dostal postupně na narozeniny, na Vánoce a všechno možný a z toho tady tohle co vzniklo. Ok, takže monitory máme, ale asi určitě bude každého znamenat tady ta webka. Protože toto je konkrétně Elgato, a jsem v pytli, nevím která. Prostě Elgato Facecam má Full HDčko, 60 FPS, jo, a to teda konkrétně Elgato Prime Lens. Tak a teďka jdeme o tu svoji kachnu. Takže to je moje kamerka. Dále bych se přesunul k mikrofonu. Toto je Shure SM57, Shure extrémně známá, totálně populární značka. Mám na něj aj Shure Popfilter. Teďka si myslím, že nejsou si jistý. Jo, tak nakonec je to tady tento. Jo, tak to je mikrák. Samozřejmě je to dynamický studiový mikrofon, který mám na rameni. Je to od Mozos, nevím konkrétně teďka model, mám ho takto z rohu. Připevněný bohužel jenom poduška, tak to musí být nahoře. To nejsi je moc dobrý, jako, ale bohužel mám to tak. Ano, tak to krásně mi to tady visí. A mám ho připojený do zesilovače Behringer UMC22 a mám ho takto nastavený. V nastavení mám zvuk na 75. A mám ho zaplý ve Phantom režimu, nebo jak se to jmenuje, protože mám ho připojený ke Tritonu, což je tady tato sranda takováto. A řeknete si, čemu ti to sakra je? Tak tohle to konkrétně dělá zvuk toho mikrofonu plnější, zvětšuje to výšky, redukuje šum a všechno možné, aby to bylo dokonalý. Protože ten mikrofon sám o sobě není tak dobrý jako bez toho Tritonu. Já říkám, že tady toto je určitě lepší kondenzátorový mikrofony a mám s tím samé zkušenosti. Dále jako sluchátka mám Beyerdynamic DT990 Pro. Velmi známé studiové sluchátka, kvalita stojí za to, já se nemám žádný problém s tím měnit. Ale samozřejmě ty jsou nutný připojený k nějakému zesilovači, takže zesilovač mám Fioka 5 Pro, který má high resolution a ten zvuk vám zní nejvíce reálně, co to asi snad pomalu jde. Takže říkám jako sluchadla number one, very good weather. Určitě jste samozřejmě i všimli, mám tady Stream Deck, je to takovej ten Stream Deck, myslím, že MK2, ta nejnovější, nevím, jestli taková vyšel náhodou novej, ale není to takovej ten menší, já mám takovej ten větší, i když nejsem nějaký streamer, tak občas to, že jo, někdy si kliknu. Tady mám hry, že jo, nějaký basic, tady mám YouTube kanál, že jo, srandy, tady jsou nějaký mody do Minecraft, OBSko samozřejmě, natáčení v OBSku, změna pohledu obrazovky. Tady mám lampu, kvalitní, a má takto aj světýlko kolem toho. A samozřejmě vysavač na klávesnici. To je snad ta nejlepší věc, kterou jsem kdy v životě mohl mít. Nejvíce satisfying. Všechen prach vám to oddělá z vaší klávesnice. Samozřejmě jdeme dál. Zde mám takový bedničky. Tam mám ještě jednu vzadu. Herde, kde jsi? Tamhle, jde vidět, doufám. A na ní mám pidlíček a astéskou píšťalku smrti. Zde mám samozřejmě nějaký basic větrač, co jsem koupil v Tigru. Tady mám Apple Watchky, mám SEčka, ten tady mám takto, tady mám iPad. To je ten nejlepší model s takovým tím tlačítkem tady jako takto. Pod tím mám školu, která nikoho nezajímá, protože za chvíli vyhodím do koše. Tady mám MacBook, to si nesvěkal konkrétně, jestli který to je. Mě ho dala sestra, protože si kupovala, dejme tomu rok zpátky svůj, tak mi tady jsem to dala, jsem za to rád, občas používám, koukal jsem na ně na filmy. Když jsem zkoušel jiné svý videjko, tady na něm mám lotusky, známé, super sušenky a tady mám prostě praky, které ani nevím, čeho mám, to je jedno. Tady mám HomePod Siri, je to ta větší edice, je to ta úplně super mini. Ha. Drzobák! Ještě mám tady Lametric hodiny, určitě znáte, nebo nevím, jestli znáte, ale pro lidi vlastní. Teda jsou hrozně limitovaný, moc se neprodávají, jsou drahý jak potvora. Každopádně tady můžu vidět, kolik je hodin, samozřejmě ano, natočím videa s hodin, protože to je můj průměrný čas, natočím videa. Pak mi to ukazuje teplota venku, potom kolik mám odběratelů na YouTube, děkuji moc, co mi dali odběr, se frajeři všichni. Potom kdy vychází slunce, zítra, a jo, hodiny. No a tak to tam se dá se plno, jestli to má ještě software takový dobrý. Má to tady jakový to slumování sedla, že mám prostě, on se samo jako by měl slumit, nebo já nevím, můžem to vyzkoušet. Když prostě na to zasvítí silné světlo, tak ono se to samozřejmě prostě zvětší, takže to je jasný. Jo, podívejte, jak se začalo teďka rozsvícovat víc. Tak jo, já myslím, že to je jako, že z toho hlavního setu nahoře všechno. A teďka jdeme se podívat na PC, jaký mám. Tady mám svůj cable management, ten není moc teda kvalitní kvůli tomu, že já teďka jsem připojoval hodně věcí, ale budu ho samozřejmě ještě nějak měnit. Tady mám Xbox Series X, ten samozřejmě používám. Připojuju si k němu volant a pedály, protože to tam na to mám nastavený a používám ho. Počítač mám teda tady, tady mám ještě kabely na nabíjení, tak to krásně.
Jo, mám ještě tady hozený na zemi USB-Cčko. A komple si můžete vidět, tak vypadá zhruba takto. Můžete vidět větráčky, grafická karta RTX 3070 Super, neboli ty, taková ta nabůstěná. Dále tam mám 4 ramky, dvě od HyperX a dvě nevím od čeho. Je to 32 GB, to vím. Procesor mám od Intelu i7-9700KF a desku mám nějakou od MSI, jo? A myslím, že to je zatím dobré. Někdy to asi zase budu upgradeovat, ale zatím to funguje. A bednu mám od NZXT. Takovou basic více, nepotřebuji nějakou extrémně dobrou, protože i tak jako vlastně nedívám se do sekundu na komplet, mi tady svítí. Ale jo, to je můj hlavní počítač. Samozřejmě nahoře vzduch a tamhle anténka. Tak jo, to si myslím, že hlavní setup je všechno. Let's go! Světilka number one. To jsou takový kosmický z Amazonu, AliExpress, levný. Tady dělají takový jako toto nahoře, ale já to mám teď jako tak jako divně nastavený, takže mám to jakože na tu skříň v podstatě. Dále jsem tady ještě měl tady tyto řetězce kolem takto skříně, jenomže bohužel tamhle nahoře se mi to skříplo v tom rožku a ono mi to kvůli tomu zheblo. Pak tady samozřejmě mám ještě takto LED pásky krásné, tady mám nanolífy, známe všichni nejnovější verzi. Mám jich teda 15, tady mám v takovém tvaru. A kdyby se někdo ptal, jaké mám mobil, tak mám iPhone XR. Nemám v plánu nějaký kupovat extrémně novej, nějaký třeba novej Samsung S23 Ultra nebo co tam je, nebo 14 Pro Max od iPhoneu. Protože za mě ten mobil stačí a vydrží dosáhat dlouho. Já už ho mám několik let a jako je to bezva. Takže jo, myslím si, že z mého studio touru máme na setup, je to asi všechno. Doufám, že jste spokojení, víte všechno, co chcete. Samozřejmě, kdyby jsem něco vynechal a hodně vás to zajímalo, nebo něco takového, tak se můžete doptat v komentářích, měl bych je mít zapnout, jenom že bohužel se mi někdy vypínají, takže se mi někdy mažou i ty komentáře, co vy tam napíšete, se všem mrzí, ale to je asi všechno. Ještě maximálně, že tady mám takhle rampu, který umí svítit. Hey Siri, icicle. Funguje? Jo. Tak to zapne takto rampouchy, ale v letě rampouchy, to kež by spíš. Mám tady jenom takto normální záclony, takže prostě já mám debilní výhled, že mě to prostě svítí konkrétně slunko do očí, takže to je super. Jo, a to si myslím, že je úplně všechno. To budu moc rád za každé like a odběr se zvonečkem, jako jsem říkal. Doufám, že se vám můj setup líbil, když mi můžete napsat nebo poslat na můj Instagram fildagames, protože jako ofice, jaký máte vy, já vám samozřejmě můžu i odepsat. A nebo co by se mi i doporučili třeba v mém setupu upgradenout. Takže jo, jako jsem říkal, budu se rád za každé like a odběr se zvonečkem a my se uvidíme někdy příště.